Takže ahoj, rozhodli jsme se, na váš popud jsme se rozhodli s Milošem natočit jedno video, ve kterém vám odpovíme na všechny otázky ohledně první i druhé řady. Na co můžeme odpovědět, takže otázky, které jsou jakoby zase do budoucna, bohužel nemůžeme moc zodpovědět. Kdyby byla remíza na Kmenovce, co se děje, jo? No já to pořádně nevím. Kurva vole. Kdyby znova byla remíza, tak se jde k rozdělávání ohně, takovýhle, že se rozhodne. Jo, mezi těma dvouma. Jo. Jo. Pustý. Nebo ne, vole? To já nevím. Kurva, taky nevím, vole. Já vím, že... A dostali jste za účast něco zaplaceno? Já jen, že bych se v práci musela vzít neplacené volno a nájem se sám nezaplatí. Díky za odpověď. Takže v každý reality show je smlouva a v té smlouvě je jasně poznačeno, jestli je nějaký honorář nebo ne. I ve chvíli, kdy ta soutěž je úplně zadarmo, bez honoráře a vezmou vás tam, tak určitě stojí za to vzít si to volno a risknout to, protože to je šance, která se úplně nemusí opakovat. Jaký byl váš první dojem, když jste dojeli na ostrov? Tak já si myslím, že pro minimálně půlku z nás to byl fakt splněný sen, takže když jsme dojeli na ostrov, tak můj dojem neskutečný už jenom to, že jsme dorazili na místo, kde prostě se natáčely série amerického Survivora. To místo prostě já měl vysněný, to místo já měl nakoukaný z televize, prostě poznal jsem to tam okamžitě, ty ostrovy, tohle všechno. Takže pro mě splněný sen. Pro mě to byl na jednu stranu splněný sen, ale na druhou stranu ve chvíli, kdy jsem viděl, jak nás rozdělili do týmu, tak jsem myslel, že se zastřelím. Já jsem koukal na Zdenka, když nás rozdělili, jak jsme jeli na té lodi a Zdenek úplně znechucený, hlavu dole takhle. No. A kolik castingu, jak jsi se dozvěděl, že máš přijet na casting? Napsali ti e-mail? Já si myslím, že první řada bude podobná jako druhá řada a já osobně, nevím jak Miloš, já jsem se dozvěděl o první řadě v televizi, takže pokud vás zajímá druhá řada, dejte si přihlášení do druhé řady Robinsonova ostrova a vyjede vám tam přihláška a kdyby jste chtěli hlídat ještě jinou cestu, tak když budete sledovat televizi, tak se tam určitě každou chvíli objeví upoutávky. Já už jsem to viděl, jak v televizi ty přihlášky běžel prostě casting, že nabírají stejně jako minulý rok, kdo říkal prostě, že to hned stáhli, že to nestihli ani viděl, jak to není pravda. Jde to jak v televizi, tak i na internetu, už to sdílel i Ofiko, Robinsonův ostrov. Hlavně se opravdu přihlašujte, vůbec se nebojte toho, že nemáte šanci nebo takhle, že se na to fakt vybodnete. Tak e-přihlášku vyplnilo něco přes 4000 lidí oficiálně. Možná, že pak samozřejmě každým kolem se to zúžuje, až teda ve finále je vybraných 18 posledních vyvolených. První dojem na ostrově a jak jste to zvládli s nedostatkem jídla? Nedostatek jídla pro mě úplně nejzásadnější věc, který jsem se fakt bál, že tam normálně, já jsem myslel, že jakoby druhý den se utopím dobrovolně, protože se tam normálně poseru z toho jídla, ale vůbec to tak nebylo. Bylo to právě i na mě jakoby opravdu s tím jídlem zvládnutelný, protože jako psychicky to bylo prostě horší. To jídlo, stáhne se vám žaludek, to jídlo nepociťujete tolik, protože kolem sebe máte dalších 17 lidí, kteří trpí úplně stejně. Takže tohle to s váma udělá fakt hodně, že nejste sami v tom úplně. Mě strašný nejhorší věc ze všeho byl hlad. Ve chvíli, kdy člověk měl hlad, ale ještě svítilo sluníčko, jakž takž to šlo. Ve chvíli, kdy lilo a člověk hlad neměl, jakž takž to šlo. Ale ve chvíli, kdy člověk měl hlad a do toho chcalo ty vole jak z konve, tak jsem myslel, že pomlátím hlavu o strom, abych vomdlel a probudil se za týden. Jo, co by si udělal s Vírou? Ne, já bych určitě pomohl mámě, naší hospodě a sobě tím pádem. Část bych asi investoval do nějakého cestování a část bych se určitě snažil využít tak, abych mi to prosperovalo v další pětině. Půlku bych dal Mílovi za to, že ho mám rád. Já bych určitě vzal opravdu ty 2 míče, protože 500 táců je DPH, že? A vsadil bych to na červenou kuličku. Ne, bych si set a opravdu musel bych hodně přemýšlet, jak co nejrozumější s tím naložit. Zase na druhou stranu 2 míče, není to úplně nějaká taková částka, která úplně bych si z ní jakoby set na zadek, ale... Někdo z první řady znovu do druhé. Jestli se někdo hlásí.
Já myslím, že... Já jsem se přihlásil. Tak Míla se přihlásil. Já myslím, že ještě někdo se tam přihlašovat bude, ale to je jenom moje myšlenka. Já vím, že i Kačka se přihlásila. Ale účastníte se něčeho prostě obrovského a to je to, co člověk od života chce. Stane se to vaší součástí, tato hra. Mě to opravdu tak jako by změnilo, že neexistuje. Ty vole, kdybych tam byl 10krát, tak stejně se po 11. přihlásím. Za jak dlouho po castingu jste odletěli a co jste si sebou mohli vzít? Kdy bavíme se, že proběh casting a my jsme měli odletět, bylo mi zavoláno teda, že letím a bylo mi řečeno, že odlítám za 5 dní. Já jsem nestihl vůbec nic, jakože to je přesně o tom to je. Hlavně to oblečení, jakýhle opravdu nesměli jsme mít žádný reklamy na oblečení, takhle. Já samozřejmě naběh do Under Armouru, ty vole, a začal jsem všechno nakupovat značkový, víš co, funkční. A sprdli mě, že jo, všechno jsem musel vyměnit, všude mám začmáraný od dneška loga na oblečeních, že jo. Takže tam opravdu chce to vybírat fakt rozumně, jo. Barvy máte jasně daný. Předem už tohle všechno máte prostě jasně. To jak to bude v budoucnu, to nevíme, ale my v první řadě jsme měli vybraný samozřejmě nějaký červený hadry, nějaký modrý hadry, aby to bylo Kalao Tabon a pak nějaký žlutý hadry. Každopádně my jsme byli... Ne, tak třeba žlutý hadry třeba Ivetě ani nedávali, protože byly se doma Vole, každopádně... Nejlepší na tomhle je, že nikdy nevíte, co přijde a kdy se to dozvíte. Může se to, ať už je to tady po telefonu, můžou vám říct, že se letí za den, za 5 dní nebo za týden a je jenom na vás, jak se tomu postavíte. Můžete říct, ty vole, za 5 dní, tak to kvůli práci nemůžu, no tak neletíte, no. Tak je tady dalších 10 000 lidí, který po tom vašem místě skočí prostě. O tom tato hra je daleko víc. Za 2 dny bylo přihlášených víc lidí než předtím za celou tu dobu. Takže ta hra bude ještě daleko větší, můžete čekat ještě daleko větší zvraty a bude to strašný. Máme ještě jednu doplňující otázku. Věděli jste, že poletíte na Filipíny ohledně očkování a tak? Tohle to je jedna z věcí, o které informovaný jste. Myslím si, že bude i oficiálně zveřejněno, kde bude druhá řada, buď to budou Filipíny nebo nějaká teda jiná lokace, jako podstoupíte, nebo asi spíš něco jako pracovní víza, podstoupíte tyhle ty věci a tohle je vám ale víceméně všechno zařízeno ze strany teda pořadatele. Přesně. Byl vám někdo na ostrově krajně nesympatický? Tak já jsem prostě absolutně nevyšel s Ivetou, nevyšel jsem s Bazem, nevyšel jsem s Bydlem. Prostě proto mě tam dali, protože věděli, že s nima budu mít problém a jak se taky ukázalo, tak jsem měl problém postupně úplně se všema. Vtipný na tom bylo, že každý, kdo se mnou měl problém v Tabonu, tak vyletěl. No za mě, co se týče, tak možná to je trapný, ale já jsem tam vycházel víceméně se všema. Mě tam nevadil, opravdu mi tam nevadil nikdo. A co se hry týče, tak samozřejmě jsem se chtěl zbavit určitých hráčů. Právě, ale víc to jo. Ale když si toho tak všimnete, tak Kalao byli naprosto přesně prostě tak. parta, úplně vím, v pohodě lidí, ale nebyli skoro ani jednou na kmenovce. Přesně, zatímco, to nás nesemklo. Přesně tak. A pak my, víš co, my jsme prostě povyřazovali lidi, kteří nám tam neseděli, zůstalo 4-5 silných lidí, pak jsme se sloučili a Kalao se úplně rozpadlo. Martin, vole, začal lítat tam sem, Radovan taky, ty vole, tam byli lidi, řeknu vám to přesně, jak to mělo vypadat, jo. Já, David, Lucka, Terka jsme byli jasně domluvený, že půjde Martin, půjde Jakub, půjde Radovan, tyhle ty 3 lidi. Věděli jsme, že tyhle 3 lidi jsou přelítaví, že prostě s náma nechtějí hrát a tyhle 3 lidi měli prostě opustit ten tým předtím, než se sloučíme. Ale my jsme nevyhrávali jsme souboje o odměnu, vyhrávali jsme všechny imunity, byli jsme jenom na jedné kmenovce, tím pádem jsme se vůbec nedokázali prostě semknout, udělat takovýto pevný jádro, který udělali právě tady v Tabonu. Čínou vodu nebo nějakou minerálku? Pivko. Pivo. Jäger večer, přes den pivko. Voda byla ta nejobyčejnější, co mohla být. Voda byla vlastně jediný, lidi se na to ptají, ale voda byla podle mě jediný, co jsme tam měli. Voda byla jediný, co jsme vlastně měli k dispozici, protože jakoby je absolutně nemožný dostat se k vodě. Přesně tak. A pokud se k ní dostanete, vyvaříte si vodu z nějakého plesnivého kastrolu. Ta voda má tolik bakterií, že bychom tam do teď nechcípli úplně všichni. Takže voda je jediný základ, který jsme tam měli. Cvičil jsi na ostrově?
Strašně. Neměl jsem absolutně náladu cvičit. Řekl jsem si, že tyhle 2 měsíce využiju čistě pro hru, že jakoby nejde ani cvičit na ostrově, nejde. Já jsem se rozcvičoval nějakých prvních 10 dní, klasická rozcvička, hlava, ruce, nohy a po 10 dnech už jsem neměl sílu ani na to. Po 10 dnech, co jste prohráli všechny? každý krok v písku byl strašně těžký. Ti, co vypadli dříve, Iveta, Katie a tak dále, jeli po opuštění sami domů nebo tam zůstali? Členové poroty zůstávají na hotelu, jsme tam až do konce hry. Kdo je člen poroty, ty, co nejsou členem poroty, už na hotelu nejsou. Čeho jste se tam báli? Já osobně jsem se nejvíc bál toho, že vypadnu jako první. Tak počasí podle mě bylo úplně to nejhorší. Já jsem se strašně bál toho, že třeba onemocním, že budu mít třeba teplotu nebo takovýhle věci. A myslím, že tam spousta lidí mělo být, horečky, úpaly jak svině a takovýhle. A to vás strašně sráží v této hře, protože to tělo se neléčí, vy nemáte vitamíny, nic. Takže tohohle jsem se já bál nejvíc. Když jsem šel Jana Krause, ty vole. Přesně. Ale jste celebrity, že jo? Držu a čti ty otázky, jo? Kdo vás na ostrově nejvíc zklamal nebo zradil? No, posral jsem si to tam ze začátku sám, z toho jsem se dostal, jo, on mě nesnášel, i ty věci, dobrý, to jsem uhladil a pak na Majonu jsem si prostě podkop nohy sám, tím, takže já na koho jsem naštvaný, tak jakoby na mě, ale na druhou stranu jsem do toho dal všechno, takže nejsem na sebe zas tak nasraný. Já víceméně do sloučení jsem se svojí hrou 100% spokojený, ve sloučení vylítly 3 lidi moje, nebo který by byli se mnou, tím pádem jsem byl jenom s Davidem, podkopal jsem si nohy sám, obíhal jsem tým prostě, hledal jsem nějakou skulinku, jak prostě natáhnout lidi k sobě, k Davidovi. A jak jdete sami za sebe a každý, stejně tak jako vy chcete vyřadit ostatní, oni chtějí vyřadit vás, tudíž jedinej, na koho musíte být hlavně naštvaný, když se něco stane, jste vy samotný prostě, o tom ta hra je. Jsou kamery v provozu 24 hodin a pokud ano, sledují vás na každém kroku? Nicméně kamera zaznamenává většinu toho, co se tam děje. Samozřejmě, že je nemožný, že s váma můžou jít úplně všude. Co vám z Robinsonova ostrova bude nejvíce chybět? Tak mě obecně chybí ta hra, prostě strašně. Já opravdu, je to součást mě, ta hra. A neexistuje, že bych se nepokusil o to se tam jednou dostat zpátky. No, mě asi nejvíc prostě bude chybět přesně tak, to, že se účastníte něčeho velkého a to, že se s vaším životem děje něco neskutečného. Tenhle pocit stojí za to. Jak dlouho soutěž trvá a kdy se natáčí? Natáčelo se červenec na Filipínách, konkrétně u městečka Caramoan. Celá tahleta show se natáčí v Národním parku, je vidět i sopka Mayon, která je úplně nádherná. Jestli jste viděli Survivora amerického, tak Boston Rob prostě vzal imunitu, nápovědu k imunitě a hodil jí do té sopky a hodil jí právě do Mayonu, protože vyjeli na odměnu až na vrchol té sopky. A on nápovědu k imunitě, aby to ostatní nenašli, hodil přímo do té sopky. Co je podle vás hlavní kritérium pro přijetí a proč si vybrali zrovna vás? Musí to být fakt pro ně atraktivní, zároveň, nevím, prostě atraktivní hráč pro ně. Přesně tak. Říct, prostě. Jo, a to má být show prostě, to vidíte v první řadě, myslím si, že se to splnilo, takže prostě dát do toho sám sebe a ukázat prostě toho blázna ve vás. Která soutěž vás nejvíce bavila? Tak těch tam bylo spoustu. Člověče mě nejvíc bavila asi Kladina, jak jsme se přelejzali nad vodou, jeden přes druhýho. A bavili mě strašně moc těžkou kouli, složit dvor, těžkou kouli, rozbíjet vázy. Jo, mě bavilo to na tom surfu, to bylo dobrý. Surf byl super. Tento točíte, jedete k tomu, přepálíte, vracíte se, skládáte pucle. Mimochodem to byla nejtěžší skládačka, ty vole, já jsem se do ní málem rozpustil. My jsme tam byli hodinu. Vy to vidíte v televizi, ty vole, ve 2 minutách a my jsme tam, kámo, jak dlouho? No, hodinu a půl, hodinu a 3/4. Hodinu a 3/4 jsme přenášeli kostky jednu přes druhou, ty vole. Připadal jsem si jak neandertálec. Nechutný. Co obnáší zkoušky před kamerou a porotou? Celý výběrový řízení se teda pořádá z několika kol a úplně jednoduše, pokud chcete jít do Robinsonova ostrova a
budete pozváni na nějaký další kola, tak se prostě připravte jenom na to být sám sebou. Nikdy nedělejte to, co oni chtějí vidět za sebe, protože to poznají. Prostě budete dělat psychotesty, budete dělat hromadu psychotestů a oni poznají, jaký jste. Je tam celá porota na to, takže přetvařovat se tam a dělat ze sebe něco, nějakou atraktivní hvězdu pro ně vůbec nemá smysl, protože nakonec tam přijdete a oni se vám akorát vysmějou do obliče a prostě poznají, kdo jste. Je tam, buďte takový, jaký jste, buď budete dostatečně pro ně správný, blázni, nebo... Se spodíval, ne? Když mi narval tu skleničku do toho krku. Zarazil ten nos, ne? Tak vaše první jídlo doma. Pizza. Burger, obrovský, nechutnej. Kdyby si měl teď odjet znova, udělal bys něco jinak? Po válce je každý generál. Myslím si, že každý v televizi i tam vidí, co udělal za chyby a ty by neopakoval. Vlastně tak, poučíte se z vlastních chyb. Nejvtipnější zážitek z ostrova. Když jsme rozdělali po 10 dnech oheň, ty vole, tak jsem konečně vzal uhlí a s radovaným jsem si začal čistit zuby v noci. A začali jsme si dělat prdel z toho, že jak doma by si seděl, ty vole, a začal by si doma čistit zuby před svojí, vole, přítelkyní, ne, tím uhlem. A vypliv bys to umyvadla ty sračky černý a prej jsem na růžovej kuřák, vole. Já jsem upřímně na Taboru nezažil moc vtipných jako okamžiků, protože prostě jsem tam měl velký problém. Srandovní bylo, když jsme s Márou byli chytat kraby, to bylo super, ale jinak jsem tam měl veliký problémy. Co se týče zranění, já osobně jsem měl pořezaný hlavně nohy, takový drobný oděrky, mně osobně se nic vážnějšího nestalo. Já? Dělej kam. Názorně předvedu. Vidíte to? No, zase Tady- nehrozný, to není míl. Ty vole, já jsem měl koleno jak rugbyový míč, plný hnisu a museli mi to rozříznout, vymačkat, dali mi kolík normálně do držky, zapřel jsem se od toho holandského doktora, řoval jsem tam, vole, že jsem vyhnal všechnu zvěř tam daleko z toho ostrova, tyjo. To byla taková bolest, měl jsem opravdu obrovský koleno. A on to přehrával, vole, se tam škrábnul. Jak je to s hygienou? Měli jste k dispozici toaleťák, žiletky Ne. a věci na své dny? Ne, všichni furt, vole, jak to, že Terka má volený podpáždí, vole, furt mě s tím serou všichni a neměli jsme tam vůbec nic takového. Nejbližší člověk na Robinsonově ostrově. No, tam nevytváříte si kamarády a tak, jako. Prostě já jsem tam jel s Márou, no, jako my jsme jeli spolu, já jsem si to pak posral. Já jako nevím, no, já jsem si rozuměl s Martinem, spojenectví jsem měl s Davidem. A kdo je tvůj nejlepší kamarád jakoby teď, když jste se vrátili, nebo s kým se nejvíc? Aha, takže to je asi jasný. Bavíme se tady s Miláčkem, občas u sebe spíme. Bavíka se s Beruškou tady, no. S pedoknírem. Tak, co? Jaký to bylo, když jste zjistili, že je ostrov vyloučený? Opakujeme. Ostrov vyloučení, vole, když mě vysadili z té lodi, teď já šel, prostě tak jsem tu nohu za sebou, tyhle, prostě jak smrt, už jsem jenom viděl, že za tím záhybem prostě bude hotel, kde se budou holky válet, tyhle, na gauči prostě s chlastem a už mě přivítají. Zajdu tam a tam chatrče na mě vyběhnou 3 opice, ty vole. Strašně. Skočí mi kolem krku, já jsem byl normální, takže... Já jsem si připadal jako ve zlým snu, jsem měl chutit do vody, dát si na sebe kámen a takhle se utopit. takže Názor na Davida. David vše uměl, který ho opravdu jakoby potřebujete v kmeni, vážíte si ho. Od sloučení to by měl jít ven, protože jinak prostě vás porazí úplně všechny. Moc zkušeností neměl, jenom mě okrat o 2,5 peso. O 2,5 táců. 2,5 táců. Chyběl vám internet? Naopak, jako já vám musím říct, že prvních 3-4 dny jsem měl pocit, že mi něco utíká a pak po týdnu jsem měl prostě najednou úplně, jsem se uvolnil, bylo mi skvěle, když se to zdá. No ale jste úplně mimo, jakoby nevíte nic, že jo? Ale to Vlastně si uvědomíte opravdu, že vás vlastně Jak? ani nic zajímat nemusí, No, než to, co je okolo. Přesně. Jak jste se na ostrov připravovali? Já osobně jsem se připravoval na ostrov, jak fyzicky, tak psychicky. Za prvý jsem teda nějakým jako chodil do posilky, to bylo OK, ale to, co mě na to připravilo asi nejlíp, a začal jsem běhat a to mi tam podle mě pomohlo úplně nejvíc. Já víceméně v hlavě jsem se na to připravoval odmala, ale
Samozřejmě cvičím od 15, takže já jsem se nějak moc hodně nepřipravoval. Měl jsem se připravit na to, jak jsem jel, a máma mi říkala, celou cestu v letadle se uč o Filipínách, ty budeš to potřebovat, víš co. A já, prosím tě, Vysrali jsme se na to oba dva. Přesně, říkám, prosím tě, ty mám to nakoukaný, mami, to. A bum, prostě jsme venku díky tomu, ty vole, že jsme připravení fyzicky, psychicky, ale nevíme, vole, počet ničeho, že. Tak, Petra nebo Nika, otázka, prostě dostáváme jí dennodenně, takže v pohodě s Petrou, no. Já jsem byl víc v pohodě s Nikou. Kolik vážil Zdeněk, když byl na ostrově, a kolik, když vypadnul? Já osobně, když jsem tam přijel, tak jsem vážil 75 kg, když jsem skončil, tak jsem vážil 63. Ty? Když jsem šel do hry 112 kg, když jsem končil 92, vole, mrtvola. Byl v druhém kmenu Iveta, schoval by si to jídlo? Ty to tam bude slyšet, tohle všechno. No, ty děláš píčoviny, ty vole, to bych se posral. My tady budujeme, ty vole, my tady budujeme impér. Upřímně, kdyby Iveta podle mě neschovala to jídlo, tak by šla jako první, takže z její strany to byl chytrý tah, ale pak už si s tím poradila blbě. Či holka z ostrova? Katie. Myslel Iveta, řeknete. Iveta, plně, Ivetka. Na koho si se na ostrově mohl spolehnout? No já rozhodně jakoby David Lucka. Já na nikoho. Prostě Marek, Nika, ale... Mrzí tě, jak jsi začal moc taktizovat? Mrzí no, ale z mé strany, ty vole, měl jsem odejít v tichosti, víš co, oni prostě vyhodili mě tak jako tak. Já kdybych jakoby tam nezačal obíhat, tak to dopadne úplně stejně. Takže já jsem šel od jednoho ke druhému, prostě snažil jsem se jim moji myšlenku dát. A jak jinak chceš bojovat o to, ty vole, aby ses dostal dál ve hře, když ti zbyde jenom David. My jsme byli 2 proti všem a tak to prostě bylo. Zdendo Marek tě pěkně zjebal, co? Marek mě pěkně zjebal. Ne, já sám jsem se zjebal. Jedem dál. Měli jste rádi Radovanovi vtipy? Radovan 3/4 sranců, co upustí z pusy, opravdu se ho nedá poslouchat, ale pak jsem se s ním opravdu byly momenty, kdy jsem se s ním smál prostě až do večera a nepřestalo to, takže fakt zábavný člověk, ale opravdu bylo toho opravdu někdy moc, stejně tak. V takové době. Tyhle mě na letišti vyzvedla mamka s mým psem a ten pes se úplně pochcel, takže to bylo fakt super. Teda přiletěl jsem do Čech a ještě jsem tady na jeden den šel do lesa vlastně rozdýchat, že už nejsem v opice. Mě vyzvedl brácha a jeli jsme hned domů vlastně, kde byla mamka, takže jsme... Jak jste se cítili, když vás vyloučili? To je strašný pocit, ty vole, jakoby jak ti zhasíná ta pochodeň, tak to nechceš prostě, kor, když seš ty vole největší fanoušek této hry, to je pro tebe... mačká spoušť u hlavy. No, to je jak když ti někdo namíří do ksichtu a vystřelí, ty vole, takže jakmile mi zhasla pochodeň, já ty vole, jsem se úplně rozsypal. Jaké jídlo vám nejvíce chybělo? Mi prostě chyběl mi chleba s s marmeládou, vole, a mi, přesně, tyhle, chyběl mi prostě... jako, úplně obyčejný jídla mi chyběly ze všeho nejvíc, tyjo. A burger, no, prostě. Smutný je, že my jsme tam, vole, 80% času mluvili jenom o jídle, pak jsme vypadli ze hry, my jsme se s Dendou nažrali okamžitě a po prvním jídle, co jsme sežrali, už mě vůbec nezajímalo jídlo, tyjo, jsem to. Kde spal štáb? Myslím, že štáb má prostě jakoby tam svoji takovou jakoby vesnici a tam... Štáb samozřejmě potřebuje takové podmínky, aby mohly fungovat, takže nedaleko nás operujou. Vážně existuje Mílův syndrom? Mílův syndrom existuje, Míla obíhal všechny a snažil se zachránit svůj krk stejně jako Zdeněk, vole! A říkám na Zdenka, ještě jsem se se Zdendou domluvil, víš co říkám, platí to? A Zdenda, jo. A říkám, mrknul jsem na ně a Zdenda. Mrknul, víš co, takhle jsme na sebe mrkli. A usmáli se. A večer, vole, už mě mrkli na papír. Na vaše očekávání? 100%. Bylo jako super, já si myslím, že jako ta hra, to co se tam stalo, bylo něco neskutečného. Ty soutěže, ty vole, to bylo tak obrovský, prostě všechno do detailu, tyjo. Co soutěž, to prostě nás to bavilo, tyjo, bylo to úplně obrovský, tyjo. Fakt, tyjo. Komu byste přáli výhru, kdybyste byli diváci? Tak bych přál výhru Davidovi, kdybych byl divák a viděl, co se doteď odehrálo, tak co se týče taktik a všeho bych to přál Markovi, protože to hrál dobře, ale to, jak to dopadne, teprve uvidíte. Asi tak. Jeden z mých nejlepších tahů bylo podívat se do Ivetě to jídlo.
Pak jsem samozřejmě to posral tím, že jsem si s tím špatně poradil. Hrál nejlepší tah. Nejlepší tah možná zahrál Marek, když ho chtěli teď vyřadit a on držel hubu a nevyřadili ho, vyřadili mě. S nejlepším tahem asi se stotožním se Zdendou, co se Marka týče, kdo zahrál jako nejlepší tah bylo, když jsem zradil Báru, vyhodil jsem ji a nastartoval jsem alianci s Davidem s Luckou. Co se týče první řady, jsme odpověděli asi úplně na všechno. Kdyby náhodou se někomu z vás nedostala nějaká odpověď, napište to do komentářů pod video, my vám samozřejmě ještě odpovíme. A co se týče druhé řady, aby jsme shrnuli nějaký tipy pro vás, tak pokud nějaký tipy a rady ode mě, pak od Miloše, za mě, pokud uvažujete nad tím, že se tam chcete přihlásit, tak se tam přihlašte, buď na internetu, nebo sledujte Novu a tam na vás vyskočí reklama. Pokud uvažujete nad tím, že vám to cokoliv pokazí v práci, kdekoliv jinde, jsou to jenom výmluvy, tohle je něco neskutečného, běžte do toho, připravte se na to jak fyzicky, prostě nezanedbejte to, běhejte. Získejte si informace o zemi, kde se to bude konat. Přesně tak, sami sebou, bude ve vás něco zajímavého, já věřím, že je tady takových lidí milion, tak prostě... Udělejte maximum pro to, abyste se do té soutěže dostali, všichni. Já na té soutěže vyrost odmala a stejně mě to natolik srazilo držkou na zem, že sám jsem měl opravdu hodně co dělat, jak psychicky, tak fyzicky. A nejde se na to připravit, ale můžete tomu jít naproti a je to něco tak obrovského. No, když vidím v té televizi ty věci, a teprve si uvědomuji, že tam nebyla jedna věc, kterou nezapomeneš do konce života, tam těch věcí bylo 90%, který prostě ty uvidíš a postupně si na ně budeš vzpomínat dál a dál. Takže pokud přemýšlíte, že byste se tam přihlásili, udělejte to. A budou druhá řada a další řady, tak tím tady v Česku může vznikat něco prostě velkého a my všichni se můžeme stát toho součástí, takže jenom do toho. Přihlášky jsou na robinson.nova.cz. Otevřete, vyplňte, nahrajte tam video, nevytvářejte žádný velkofilmy, ty vole, na YouTube a takovýhle, je to prostě na prd, ty lidi, přihlašuje se desítky tisíc lidí a oni nebudou koukat prostě na dvouminutový velkofilmy. Já jsem natočil 20vteřinový video. Viděli jste všichni, co jsem nahrával za video, co třeba z Denda nebo takhle. Úplně přirozeně mluvte 20 sekund na tu kameru a řekněte v jedné větě, proč by vás měli vzít a hotovo. Nenatáčejte YouTube filmy pro to, jo, a takovýhle blbosti. Prostě vemte telefon, 20 sekund, prdně to tam, ale udělejte to. Pak na vás koukají zase úplně jinak, uvidí vás prostě, jak se vyjadřujete. Takže pokud na tím někdo přemýšlíte, tak není doporučuji vám jednu věc, tak jsem to udělal já. Jakmile dokoukáte tohle video, což bude teď, tak si otevřete tu přihlášku, natočte video, zodpovězte otázky a odešlete přihlášku. Může vám to změnit život. Nejdůležitější otázka nakonec. Hoří hovno? Hoří hovno, ale hlavně udržuje teplotu v tom ohništi, jo. Míla si opatlal na ksy. Já jsem se s ním čistil zuby právě. Takže hovno hoří. Zkuste to doma, 110. Cool. Můžou použít i psí třeba, nebo... Kdyby byla remíza na Kmenovce, co se děje, jo? No, já to pořádně nevím. Kurva, vole. Když znova byla remíza, tak se jde k rozdělávání ohně, takovýhle, kde se rozhodne. Jo, mezi těma dvouma. Jo. Jo. Hustý. Nebo ne, vole? To já nevím. Kurva, taky nevím, vole. Já vím, že nejsme v show Jana Krause, ty vole. Přesně. Ale jste celebrity, že jo? Takže hubu a čti ty otázky, jo? Se spodíval, ne? Když jsme narval tu skleničku do toho kryku. Zarazil ten nos, ne? Ty to tam bude slyšet, tohle všechno. No, ty děláš píčoviny, ty vole, to bych se posral. My My tady budujeme, ty vole, krucifix! my tady budujeme